otevřeného kolejového svršku se dostáváme k jinému, čtvrtečnímu otevřenému kolejovému svršku. A ne, začíná další Express. Rádi přemýšlíte nad MHD zdarma? Server z dopravy.cz upozornil, že server Fast Company upozornil, že v estonském Tallinnu to zkouší v praxi již 10 let. A výsledky překvapivě ukazují, že ve městě mezi tím výrazně poklesl podíl hromadné dopravy ve prospěch té automobilové. Může za to patrně kvalita, například nesystémové jízdní řády či nezapamatovatelné linkové vedení. Článek, který sdílíme v popisku, tak ukazuje, že zlevňování veřejné dopravy asi nebude ta pravá cesta. Cestující se v roce 2026 budou moci svést poprvé novou lanovku na Petřín. Její podoba totiž vzešla z veřejného tendru. Zakázku získalo studio Anny Marešové, autorky například vyhlídkové tramvaje T3 Coupé. Oproti současným vozům budou ty nové kapacitnější, bez řidiče a s lepším výhledem. Rekonstrukcí projdou také stanice nebo samotná trať. Nové vozy budou mít i jednu zvláštnost. Při míjení jedna kabina mrkne a druhá se začervená. I tyto emoce byly součástí zadání. Stavba začne s jarní výlukou v roce 2025 a potrvá zhruba jeden rok. Tajemné nápisy v tunelu metra na lince A, které v uplynulých dnech vzbudily pozornost cestujících, jsou nejspíše projevem finální fáze testování nového reklamního systému. Samotný princip není nějak složitý. V tunelu metra se ve výšce oken v pravidelných rozestupech nainstalují úzké vysoké LED displeje nebo LED sloupky, zpravidla zhruba po půl metrech, a je hotovo. Pražský dopravní podnik o nich dlouho mlčel, ale výroční zpráva a zahraniční projekty mnoho napověděli. Pražané se tedy musí připravit, že provoz moderní technologie nejvíc pocítí právě oni. Soupravy metra na lince C, které nesou označení M1, oslavily 25 let provozu. Vyráběly se mezi lety 1998 až 2011. Výrobcem jsou společnosti ČKD Dopravní systémy a Siemens Kolejová doprava. O vzhled se pak postaral Patrik Otas. Celkem dopravní podnik disponuje 53 soupravami. Tak my jim přejeme a tím to jezdí. Dopravní podnik hlavního města Prahy na základě jednomyslného doporučení hodnotící komise vybral dodavatele nových tramvají pro Prahu. Vítězem veřejné zakázky na nákup až 200 jednosměrných článkových tramvají se stala společnost Škoda Transportation se 100% nízkopodlažním vozidlem s pracovním názvem Škoda 4City+. Jejichž nabídka byla na základě 10 hodnotících kritérií vyhodnocena jako ekonomicky nejvýhodnější. Celková nabídková cena vítěze za celý předmět veřejné zakázky činila 16,6 miliardy korun. Cena jedné tramvaje tak vychází na 82,5 milionu korun. Od neděle 10. prosince čeká na cestující, kteří využívají k přepravě po Příbrami a okolí linky MHD, dopravní revoluce. Zdejší městské linky se začlení do systému pražské integrované dopravy. V autobusech MHD Příbram bude nově možné cestovat i s jízdenkou PIT. I nadále v nich ale budou platit stávající jízdenky dle tarifu MHD a ty budou nově platit i na regionálních linkách PIT. Doplníme, že díky integraci dojde k drobným úpravám jízdních řádů a jejich dopady by však pro cestující neměly být velkou komplikací. V mobilní aplikaci Můj vlak a na e-shopu Českých drah došlo od začátku listopadu k důležitému vylepšení, které výrazně zjednoduší nákup jízdenek. Cestující si nově mohou zakoupit elektronickou jízdenku na spožděné vlaky až do skutečného času jejich odjezdu. V souvislosti s touto změnou budou zároveň upravena pravidla pro vracení jízdenek a odškodnění. Správa železnic 8. listopadu zakázala jízdu ozubnicových lokomotiv řady T426.0 v úseku Tanvald až Kořenov. A to do skončení rekonstrukce trati, která je plánovaná na rok 2025. Opět se tak setkáváme s případem, kdy správa železnic bojkotuje provoz na turisticky i historicky významných tratích. Správa železnic upravila podobu navrhovaného nového železničního mostu pod Vyšehradem, který má spojit Vítoň a Smíchov. Nahradit má stávající most z roku 1901, který je v havarijním stavu. Hlavní změnou je především barevné řešení. Z původní bílé barvy mostu je nyní bronzová, která tak více připomíná současný stav, i když jeho historicky původní barva byla rudá. V návrhu zůstává most navržen jako tříkolejný. Soutěž na architektonickou podobu mostu vyhrála společnost 2T Engineering. Výsledek soutěže napadá především iniciativa Nebůrad.
Tramvaje stále ještě nepřijedou k výstavišti od nádraží Holešovice. Navíc od pátku do neděle nebudou tramvají přístupné k Obelisy od Palmovky a ve stejném časovém rozmezí dojde i k přerušení provozu metra mezi Vltavskou a IP Pavlova. A na prodloužený víkend je nachystáno i několik omezení na železnici, zvláště v oblasti Prahy. A na závěr jedna pozvánka. V sobotu 25. a neděli 26. listopadu proběhne výstava modelové železnice v budově Sudovu Praha. Jste všichni srdečně zváni. Ještě připomínám, že na skladě máme posledních 5 dopravních kalendářů. Od nás pro tentokrát vše a zase v úterý u dalšího videa.